Dneska se nacházíme na trošku jiném místě, než jste zvyklí. A to proto, protože tohleto video je trošku speciálnější. A víte proč? Protože jsem předělávala pokoj. Ano, musela jsem najít naprosto všechny Funko Pop figurky, které tady mám, na téma Harry Potter, a dát je na jedno místo. Ti, kteří si hodně všímají, tak vidíte, že jsou tady za mnou a vedou úplně nahoru až ke stropu. Je to úplně šílený, ale je to tak, sama jsem se dívala, kolik těch figurek mám a říkám si, easy, měla by si přestat, seš blázen, už nebudu nakupovat Funko Pop figurky, přísahám. I když viděla jsem ještě další, který bych potřebovala. Z jakého důvodu jsem si řekla, že všechny Funko Pop figurky z Harryho Pottera dám na jedno místo? Protože se mi tady všude povalovaly, nevěděla jsem už, co mám, co nemám. O některých jsem si myslela, že je mám, a o některých jsem si myslela, že je nemám. Jedna věc, která se stala, mě dostala k tomu, abych to opravdu udělala. Protože, já vám to hned řeknu. Šla jsem do obchodu, kde byly popky ve slevách, myslím, že za 239 korun. A říkám, podíváme se, jestli náhodou tady něco není, ale vzhledem k tomu, že jich mám opravdu hodně, tak se nestává, že bych koupila nějakou popku už za takovouhle cenu, protože mi převážně chybí exkluzivky, které se pohybují cenově někde jinde, co si budeme povídat. No a tak na to koukám a byla tam Hermiona s Mandragorou. A já si říkám, tak tuhle tu popku nepotřebuju, protože už ji mám. Mám celý Golden Trio s Mandragorou, jako je Ron, Harry i Hermiona. V pohodě přijedu domů, koukám a já tu Hermionu nemám. Já ji nemám prostě, já ji mohla mít za 239 korun. No, nebudu to komentovat. Řekla jsem si, easy a dost, potřebuješ tomu nějaký pořádek, srovnej si to celý podle čísel a dej to na jedno místo. Jenže problém. Kam to dám? Protože najít takovouhle plochu v mém pokoji, peklo peklovitý. Nakonec jsem se rozhodla teda pro plochu tady, za mnou, tady u pracovního stolu, který tady mám, tady vidíte i noťas. Tady vlastně vznikají všechny videa, které potom vidíte. Natáčím tady, myslím tady a tak, teda doufám, že myslím, aspoň, že doufám, že myslím. Já zním to tak nějak divně. Byl to problém, protože tady za mnou se nacházelo spoustu obrazů na téma Harry Potter, možná, že to znáte z různých mých Insta stories a z TikToku. Jo, jsem na TikToku, takže jestli máte TikTok, tak se můžete mrknout, protože tam právě ukazuju větší detaily Funko Pop figurek, mě tam moc neuvidíte, takže buďte v klídku. Jmenuju se tam Easy Weasley, tady vám to vyskočí, abyste věděli, jak to napsat. No a kde jsem to skončila? Jo, už vím. Bylo tady za mnou spoustu obrazů. A řekla jsem si, co s tím? No a plocha nad postelí, tak to mám další. A bylo tam spoustu popek, taky na zdi, úplně navršený na sobě. A obrázky z Harryho Pottera takovýhle. A říkám si, tak všechny popky přesunu tady takhle ke stolu a na druhou stranu zase přesunu všechny obrazy. Tak se taky stalo. Takže se můžeme mrknout, jak to tady vlastně vypadalo předtím. Tak co na to říkáte? Šílený, co? Popky úplně všude po celém pokoji. A tak si říkám, jo, easy, jdeme do toho, bude brzo hotovo. Jo, brzo hotovo. Trvalo to mezi 2 až 3 hodinama a bylo to šílený peklo, hlavně ty vejšky úplně nahoře, ty popky, ty tam prostě nešly dát a já jsem se hrozně bála, že mi to spadne. Můžete se podívat sami. Samozřejmě, že když dělám vždycky něco kouzelného, vnímej to tak, jakože ohledně Harryho Pottera, tak poslouchám soundtracky Harryho Pottera. A už to mám jakž takž připravené na sundání, takže jdeme na to. Takže jsem to tady takhle všechno pěkně dělala a říkám si, všechno bude OK, nespadne mi to, určitě nezapomenu na žádný místo, tady takhle na žádnou popku, bude to všechno v pohodě. A co si myslíte? Samozřejmě, tamhle vzadu v police, tak zůstal doby, jo, doby 75,
zůstala tam a až když jsem to měla celý hotový, tak jsem na ní přišla. Protože jak víte, tak ve Funko Pop figurkách tak jsou dva Dobbyové. Jeden už tam byl, toho možná někde vidíte za mnou, ani nevím. Jo, tady někde. Nevím, někde tam je. A tak trochu jsem zapomněla na toho druhého. A co teď s ním? No ale pak jsem to vymyslela. Pokaždý, když budu potřebovat vytáhnout nějakou popku tady z toho obřího komínu, který tady mám, tak vždycky to přichytím, jakoby přimášknu ke zdi, vytáhnu tu popku a vložím tam Dobbyho. Bude to takovej cestovatel v čase. No, v čase asi ne, ale cestovatel mezi popkama na mojí zdi. Jo, bohužel místo už na další není, ale já si myslím, že si to místo vždycky nějak udělám, i kdybych měla vyhodit skříň. Zní to blbě, ale je to tak. Chcete už konečně vidět, jak to dopadlo? Já jsem byla taky docela zvědavá, jak to dopadne. A musím říct, že plocha nad postelí se mi hrozně moc líbí. Můžete si pak všimnout, že na levé straně ještě zůstaly Funko Pop figurky z fantastických zvířat, které se mi opravdu už sem za mě nevešly. Ale myslím, že tam vypadají docela dobře a všechny ty obrázky, které tam jsou, tak jsou skvělý. Ať už ten fénix v žabky, nebo dokonce obrázek, kde jsem já. A nebo taky potom pravá strana, která tam je nad postelí a tam jsou všechny misterky a je tam zarámovaný lístek z nástupiště 9¾, který jsem koupila, když jsem byla poprvé v Londýně, což bylo 7. prosince 2017. A pak tam jsou lísky ze studií Harryho Pottera, kdy jsem byla 5. března, tenhle ten rok, bylo to naprosto kouzelný a skvělý, co si budeme povídat. No a co jsem to ještě chtěla říct? No spoustu toho, já bych tady se zase rozkecela, ale to nesmím. A musím říct, že tam se mi to teda hrozně líbí. No a tady za mnou, když jsem to viděla poprvé z dálky, tak si říkám, wow, to vypadá fakt dobře. No jenže, když u toho sedím, tak si celou dobu jakoby máte takový špatný pocit, že to na vás padne. Je to takový hrozně zvláštní a já nevím, co s tím. Možná je to jenom o zvyku. Nejspíš jo. Třeba ségra přišla a první její reakce byla. Koukám, že ti chybí jednička. A říkám, chybí no, to je Harry. A ona, a co budeš dělat, když ti ho dám? A já jsem jí odpověděla teda dost ošklivě, protože bych musela tady to celý předělat, protože moje první popka, kterou mám, tak je číslo 2 a je to Ron Weasley. A já bych to musela celý šoupnout a předělat to, aby to tam sedělo. Takže ne, jestli na to koukáš, nedávej mi jedničku. Já už se dneska nebudu vykecávat, já myslím, že už jsem toho nakecala víc než dost. Udělejte si sami obrázek, jak to vypadá a určitě mi napište dolů do komentářů, jestli se vám to líbí, nelíbí, co byste změnili. Určitě se na to mrknu, můžeme tam pokecat dole v komentářích, protože já vždycky ráda koukám, co mi tam píšete, pokud se teda neposmíváte, pokud nejste hnusný, pokud si tam nenadáváte a tedy, znáte to, hejtři. Děkuji, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like. Nezapomeňte video sdílet mezi všechny kamarády, ale i ty potrovský, nezapomeňte na ně. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Oh.